Zdravím vás, přátelé, tentokrát z Moravy, konkrétně z Brna. Dneska máme čtvrtek. Aktuální datum 19. listopadu. Jsem se musel podívat, protože už jsem to zapomněl zase. A já jsem vytočený, protože jsem včera zjistil, když jsem začal stříhat, měl jsem tam několik materiálů, několik hodin materiálu, můžeme říct třeba nějakých 17 hodin materiálu. A zjistil jsem, že kamera, kterou jsem koupil, tak z nějakého důvodu, když stáhnu materiál do stříhačského programu, tak ten stažený materiál z té kamery se seká. Jo? Seká se to ve více programech, seká se to ve více prohlížečích. Spouštěl jsem to přes Greco, ne. Prostě seká se to. Takže tu kameru asi z největší pravděpodobností budu reklamovat. Každopádně jsem i v případě, že to video sestřihám a vyrenderuju, tak se stále z té kamery seká. Takže přemýšlím, že to vyreklamuju, ale každopádně jsem přišel o nějakých 17 hodin záznamu. A jsem opravdu vytočený, protože tam byly některé záznamy dost dobrý. A nerad jsem o ně přicházel, ale přišel. Takže se omlouvám, byl tam nějaký určitý. No, to už teďka nebudeme řešit. Budeme se bavit pozitivně, já jsem si dal kafe, jsem na OMVce teďko na 198 km. Mám tady 4 vykládky na Moravě, za chvilku si řekneme víc, jdeme na to. Zdravím vás a vítám zároveň u dalšího Truckblogu na kanále PR Show. Jsem rád, že jste si našli cestu opět na tento kanál a opět k dalšímu Truckblogu. Jak už jsem říkal, dneska máme čtvrtek 19. listopadu, já se aktuálně nacházím v Brně. Teďko jsem potřeboval koupit kafe, koupit nějakou snídaní dobrou. Takže jsem se zastavoval na pumpě tady na 198. Teď mířím na Římskou ulici, kde budu mít první vykládku. Pak mám ještě jednu vykládku v Brně, pak mám vykládku v Prostějově a končím ve Štemberku, což je nad Olomoucí. Pak se uvidí, co bude dál. Ještě mi psali z Peče dneska ráno zprávu, že až pojedu z Brna, takže by se potřeboval, že by potřeboval, aby se zastavil pro jednu paletu ve Vyškově. Začíná, jinak jedu pro spediční firmu, vy z vás, co jste neviděli stream, tak streamoval jsem z Prahy do Brna, bohužel se nám tam stala trošku technická závada, už se zase ty technické lapálie na mě trošku lepěj. Kdy po dlouhý době mi včera vypadl stream, do toho jsem se dozvěděl, že kamera, kterou jsem koupil, je asi trošku shit. Takže jako žádná sláva, každopádně Brno teď vidíme na 201. Přijíždím na Římskou ulici, kde budu skládat, nebo tady to je takový, že se to dělí Evropská Římská. Ranní špička, 8 hodin přesně. Já jsem jinak narvaný, mám náložní metry, jsem úplně plnej až k čelu dozadu a váhově mám nějakých 12,5 tuny. Jo. Cirka za nějakých 400-500 metrů po levý ruce by mělo být místo vykládky, ale ještě jsem tady neskládal, takže úplně přesně nevím a doufám, že to nepřejedu. Ono sice, i kdybych to přejel, tak se dá. Vzadu je kruháč, tam se otočit a je zpátky, ale já doufám, že to nebude můj případ.
a opravdu teďko nevím, jo. Tak ukazuje mi to, že by to mělo být tady, jo. Jsem to seknul, tyhle. A nebo ne? Jako tady bylo, já mám vykládku 11A, tady bylo 11F. A to 11A. To jsem blbě. Samozřejmě. Já jsem nečekal nic jiného. Jak bože. Tak tady to není, přátelé. Řeknu se, číslo jsem trefil, ale netrefil jsem to písmeno. Horší je, že samozřejmě název té firmy tady ani nikde není. Ani na plotě, ani na budově, ani na ceduli, vůbec nikde. Jo. Takže jako... Jdeme najet a hned zase sjet. Takže je to tady, bude se to skládat tady po pravý ruce ty první vrata. Asi tady musím jenom trošku najet, abych se tady stočil. Ale je to těsné. Je to těsný, ale to dáme. Jak dělají od 8? Máme 8.20. No, když jsem to našel a tak dále, to nějakou dobu trvalo. Takže přátelé, já mám složeno tady 5 palet, odlehčil jsem si 2,5 tuny, ale teď řeším takovou pekelnou záležitost, protože mám skládat na jedné firmě. Ta firma původně má svý sklady na Kšírové ulici, je to docela velká firma, ale já tady mám vykládku Dukelská třída, což je docela problém a já jsem koukal i na to číslo popisný a já bych tam musel stát na tramvajích a zřejmě bych tam zablokoval jak tu ulici, tak i příjezd tramvaje, což se mi úplně nechce, ale co jsem se teď dozvěděl od pána, na kterého tady mám kontakt, že by to mělo být nějaká stavba, jo. Takže je to možné, že se tam něco staví a úplně nevím, jestli tady na té adrese, jo. Protože když se kouknu na tady tu adresu, teď už mi poslal ten kontakt na pána, který je přímo na té stavbě, tak jako to není vůbec dobrý s tady tím nákladňákem. Každopádně za chvilku se dovíme víc. Jak... Já taky nejsem Brňák, ale já právě vím, je na Kšírový. Jo. Ale říkám, já tady mám nějakou dukovskou třídu, jo. A to jsem koukal, to je někde v centru Brna. Já jsem na Řipský, to znamená, Řipská je u... Když si jedete z D1 na 201. kilometru. Tak tady je Řipská ulice. Takže já když teď najedu zpátky na D1, ano, já vím, 196. Ano. Doleva, já vím, okolo Hornbachu, nebo co to tam je, Oby, nebo něco takového, ne? Tak, na kruháč, ano.
Jo, já vím, už vím, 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 vím. To... Ano. Halejte se... jedna má 1,80 na 90 a druhá má 1,60 na 70, no. Má to asi 1000... No, dá se to složit i paleťákem, no. Ale ty se vůbec netuším. Vůbec netuším. Ale je to, je tam napsáno Alfa Laval na těch bednách. Ano. Tak super, já tam jedu. Díky moc. Jo, dobrý, v pohodě. Já tam teďko, já to mám taky na ten 15 minut, jo, takže v pohodě. Jo? Dobrý, díky, zatím, naschle. Takže jsme to domluvili. Já to budu muset ještě nějak vypípat, protože jsem samozřejmě v tom rozhovoru zmiňoval úplně nějaký firmy a jestli by byl zveřejnitelný, každopádně je to dobrý. Tu důkazskou třídu, co jsem tam měl napsanou, tak děkuju kolegovi z trolejbusu. Nepustil. Je to frajer. Důkazskou třídu, kterou jsem tam měl napsanou, je samozřejmě kravina. Jo. Protože důkazská třída, tam bych zablokoval, říkám, přijde z tramvají a vůbec tu ulici bych tam úplně v kompletu zablokoval. Jo. Takže je to naštěstí tam, kde jsem asi, nebo kde jsem doufal, že by to mohlo být. Což je tak. Takže to je ta lepší varianta. Jo. Takže to tady vysypem. S pánem jsem domluvený, že on tam přijede. Já se tam postavím někam na plac a složíme to. Jo. Takže zaplať pánu, že to takhle dopadlo. Už jsem se trošku obával, že to bude špatný. Teď se vlastně nabízí situace, že vlastně teď jsem ještě nemluvil s dispečerem, že jsem to teda dokázal vyřešit. Vemte si, když sem pojede někdo novej, kdo třeba nějakým způsobem Brno nezdá, nebo kdo to neřeší a vidí adresu, kterou má na přepraváku a pojede přímo tam, tak tam udělá průšvih jako blázen, jo, na tý důkazní. Kor s takovýhle nákladňákem 12-metrovým, tak jako to je průšvih jak hrom. Takže opravdu bavili jsme se o tom i s Truck Martinem na jeho streamu, se to používat hlavu, nevěřit slepě navigacím a jak se říká, důvěřuj, ale prověřuj. Jo? Takže proklepnout si to místo, když se vám nezdá, proklepnout si to místo, jaký jsou tam příjezdy, jak to vypadá. Jo, je potřeba trošku toho uvažování a ne úplně tak nějak jako slepě jet tam, co máte psáno a tam, kam vás vede navigace. Já jsem tak rád, že to tak dopadlo, to ani nevíte, jak se nedovedete představit. Takže já se vrátím na D1 tady zpátky, sjedu na 196. Pojedu jako do centra, na první světelný křižovatce se dám doleva, projedu rovně ke kruháči, kruháč, myslím, že to je teďko z hlavy úplně přesně nevím, druhým výjezdem a tam bych pak měl mít tu firmu, kam jdu skládat. Já jsem tam ještě nikdy neskládal, ale vím, že tam ta firma je a jel jsem párkrát okolo. Tak, zase změna, trošku zase se nám změnilo místo vykládky. Za tou firmou, kde jsem to měl skládat, tak je Myčka. To si teda teď úplně z hlavy nevybavuju, ale do toho areálu té Myčky mám věc, je ta Myčka pro nákladňáky a tam bude nějaký bílej transportér, co mi pán říkal, tam u něho mám počkat a on se mě tam vyzvedne. Že se to nakonec bude skládat asi trošku úplně jinde. Takže uvidíme,
jak to tam bude teď vypadat, jo. Zapekli táto vykládka. Tak, mě cílinka je tady. Jo, vidím. Bílý transportér, takže jsem to našel, super. Tady počkám. Takže mám tady složeno trošku taková komplikace, protože já jsem měl dvě takové dřevěné bedny. Tu jednu dřevěnou bednu, která byla těžší, která měla přes 700 kg, tak jsem musel vyprostit, protože vedle ní jsem měl paletu s granulátem, která měla 1250 kg. Ale nějakým způsobem se to podařilo, musel jsem tam udělat trošičku šachy. Složili jsme to nakonec tady přes čelo paleťákem. Bohužel jsem vám to nemohl přenést obrazově, protože tam bylo spousta lidí a musel bych tam pak všechno začerňovat a rozmazávat a z těch záběrů by stejně bylo prd. Takže teďkon bych původně mířil do Prostějova, ale jelikož mi ještě dispečer přidal jednu paletu ve Vyškově, tak jedu teďkon do Vyškova na Průmyslovou ulici, kde jsem teďkon mluvil s pánem, protože tam bylo napsáno v té objednávce, že mám volat dopředu a domluvit nakládku. Tak jsem volal dopředu, zboží je připravený, je to jedna 300 kg paleta, měla by to být rozměry eurovky 120 na 80. Takže je to takový všechno dneska hektický, samý plánování, obvolávání, vymýšlení, špekulování. Jo, tady volat, tamhle volat, tady se domlouvat, jo, je to takový, ale je to v pohodě, ta firma vím, kde je, nebo vím, v jakém areálu je, v tom areálu se pak budu muset trošičku porozhlídnout. No a potom už pojedeme teda do Prostějova složit tu největší zásilku 8 tun granulátu a pak poslední paletu granulátu do Štemberka, která má 1250 kg. Takže aktuálně sjíždím na 226. km na Vyškov, ono tady je sjet s dvouma sjezdy. Ten druhý je, když si jdete na 230. jako na Ostravu, tak hned prvním sjezdem z D46 si jdete na Vyškov. Já tentokrát volím tady ten sjezd. Cirka nějakých 5-6 km to mám tady odsaď do Průmyslové ulice, kde budu skládat, jinak včera jsem měl takový docela náročný den, můžeme říct, protože původně jsem měl na západ a ráno jsem netušil, že večer se budu ještě pohybovat za volantem a už vůbec jsem netušil, že se večer budu pohybovat za volantem na D1 u Brna. Jo. Takže opravdu tady ta práce přináší překvapení každou hodinou. Jo, kde já jsem vlastně jel na spedici včera naložit, jel jsem na Mořinu, jel jsem do Plzně, do Ostrova u Stříbra, kde jsem skládal a pak byl původní plán takový, že zavolám dispečerovi a on mi nahlásí nějaký nakládky, jestli budu zpátky do Prahy. Než jsem ovšem stihnul složit u Ostrova u Stříbra, tak už mi volal dispečer, který má právě na starosti Moravu a říkal mi, že budu nakládat na Moravu. Já říkám OK, kdy budeme vyrážet a ono ještě dneska odpoledne. Říkám výborně, ale já jsem v Ostrově u Stříbra a teď tady akorát jsem složil a mám volat dispečerovi, co má na starosti Čechy, ohledně zpátečky. On mi říkal, jo, v pohodě, to už je domluvený, pojedete zpátky prázdný, akorát se cestu zastavíte v Nupakách, tam si naložíte, pak přijedete k nám, tady si doložíte a potřeba bych, abyste vyrazil ještě dneska na Moravu a dojel, co nejdál to půjde. Jo. Říkám, OK. Takže jsem měl po prázdnu, ještě jsem se stavil cestou doma, protože jsem si tam potřeboval vyzvednout pár věcí. Takže to bylo bez problémů. Já jsem do Nupak, naložil jsem v Praze, potom jsem měl stream, ten je teď ke zhlédnutí, bohužel se mi tak trošku rozpůlil, protože mi téměř po nějakých 2 hodinách streamování někdo zavolal a stream mi vypad, nevím jak je to možný, nikdy se to nestávalo, ale prostě mi vypad. No ale máte tam cestu právě z Prahy do Brna, takže se mi ještě včera večer podařilo dojet do Brna, kdy jsem přijel asi nějak cirka kolem 7:45. No a udělal jsem pauzu a dnešek už vidíte, jo, a zatím to vypadá, že asi návrat zpět do Prahy bude až v pátek, kdy dneska to vidím, že bych se mohl pohybovat někde kolem Olomouce, nebo jako těžko předvídat, jo, víme od včerejška,
že opravdu nemá cenu nějakým způsobem si něco plánovat a něco malovat. Takže přijíždím do areálu. Tady budu muset tu firmičku trošku najít. Já jsem jezdil tadyhle doleva, ale celý se to objíždělo. Tady se nakládaly, nebo možná ještě nakládají parkety. Jo, už to vidím. Tady je ta firma. Tady nakopeme tu jednu paletu. Takže to je ono. Tady ta jedna paleta, je to nějaká vratka, ještě k tomu nebyly papírek, že jsem musel vypsat samrák vlastní k tomu, aby aspoň něco k tomu bylo. Jež ono by se to úplně neřešilo, oni si pak ty papíry nějakým způsobem vyřizujou, jo, při té vratce, ale abych něco já měl na cestu samozřejmě, že. Takže tohle se nakopneme a jedeme už teďko do toho Prostějova, což je tady kousíček, a ten Štenberg. 24. kilometr, tady budeme sjíždět. Že se tady zbavím těch 8 tun. Průmyslová ulice, tady by to mělo být někde vpravo. Jsem po pravý ruce tady jsem jezdil hodně často nakládat. Ale tady na té firmě jsem ještě nebyl. Ale už ji vidím. Přesně tam, kam zahybá ten kamion, tam vyjedu já. Ten se s tím jako nepáře, ten už vzal jeden obrubník na kruháči. Rád bych tady sežral ty osobáky. Jestli tady takovej všelijakej. Doufám, že tady nebude nějaký extrémní zdržení. Jo. Kamiony na bráně přede mnou, to vždycky nevěstí nic dobrýho. Takže já jsem teď tady na parkoviště, na vrátnici mi změřili teplotu a teď čekám, tady je takový vyvolávací systém, elektronická tabule, kde se rozsvítí vaše SPZ a číslo rampy, kam si máte najet. Jo? Ono to propojený se systémem na vrátnici, kde vlastně vrátnej tam zapíše vaši SPZ, co jste přivez, z jaký firmy jste to přivez a pak tady čekáte, až se to tady rozsvítí, takže doufám, že tady nebudu čekat nějak moc dlouho, uvidíme, aktuálně máme 11 hodin, tak jsem zvědavý, jak dlouho to tady bude trvat. Čekal jsem tady cirka nějakých 40 minut, takže to jde i s vykládkou, to jde. Čekal jsem tady chvíli, asi 15 minut jsem stál na tom parkovišti a dalších nějakých 20-25 minut vykládka s plachtováním, s potvrzenýma papírama, takže to bylo dobrý. V Olomouci už jsem taky nějaký pátek nebyl, teď teda průjezd Olomoucí, který je celkem takovej ani ne úplně ideální, ani ne úplně katastrofální, tak nějak v normě, no. Pravý poledne dostávám trošku hladík,
Takže jakmile dojedu do Štemberka, což by mělo být cirka do půl hodiny, tak bych si tam dal něco k jídlu, až složím. Znám tam pár míst, kam zajet. Takže ještě než se budeme hlásit s aktuální pozicí dispečerovi, tak si budeme muset hodit něco do žaludku. Tak nějak si tady tranzituju Olomoucí a vzpomínám si na nakládky a vykládky, které jsem tady absolvoval, protože tady v Olomouci jsem trávil celkem dost času. Tady vlevo za chvilku bude další místo, kam jsem hodně často jezdíval, nakládly se tady i BC kontejnery. Vozilo se to všude možně, hodně často jsem to tady vozil do Ostravy, do Opavy. Vozilo se to k Třebíči, Náměšť nad Oslavou. To byly takový ty nejčastější destinace a bylo to právě odbočka tady doleva, tady přes kole a doleva. Mrknu tam, jak to tam vypadá. Prázdná rampa, no, tam to většinou jako bylo super. Tam to vždycky odsejpalo hodně málo, se stávalo, že jsem tam někdy někoho potkal. Občas tam zabloudil nějaký kontejner nebo nějaký kamion na vykládku nebo nakládku. Hodně se tam vozilo různý zboží z Německa. Ale byli tam i super chlapáci, nebo já doufám, že tam ještě dodnes jsou. No to zase není tak dlouho, co jsem tam byl naposled, ale rok to bude asi, no, zhruba. Tak teď jsem koukal, že zase ve Štemberku jsou nějaký uzavírky. Nad 3,5 tuny se odbočuje tady doleva, co jsem teď minul. A uvidíme, jak bude průjezdná ta ulice, do které já potřebuji na vykládku. Že se pak nebudu muset vracet až sem, jo. Tam to bylo na Honičov Šumper, která značený na 3,5 tuny tady doleva. To je jako problém, když přijedete někam do města a nevíte, jaký ty ulice jsou přesně uzavřený a až kam, že jo. Jako taková ruleta. No a to je přesně ono, jo. Tady doleva to zase píše, že je to uzavřený. Ale já zase budu uhybat hned doleva, nebo... Ach bože. ...400 metrů, no, tak... Tady to projezd taky nejde. Koukám, že asi nejsem sám, kdo tady tápe a marně hledá. Tady dřevač se odbočí doleva, nevím, jestli to je úplně dobrý nápad, kámo. Jestli tam teda nejedeš. Takže já se musím vrátit. Musím vyjet jako ven ze Štemberka. Tak tady na to jsem přesně čekal, ty. To je super. A dát se tou obíšku. Což teda si myslím, že je o nějakých, já nevím, 10 km další možná. A to vůbec to tady neznám. Na té obíšce nevím, jak to tam je vedený, jak to tam je značený. Jako sranda by byla, kdyby tady v té ulici, do které jsem odbočil a jsem potřeboval projet asi kilometr, tak bylo to tady značený za 400 metrů zákaz vjezdu. Kdyby to bylo průjezdný do té firmy. Jako to bych si hodně pak zanadával. Jako to si budeme povídat, tak taky se mohli dát ceduly mimo ty transitní trasy, co je Šumperk Litovel, tak že je tam třeba neprůjezdná ještě nějaká další ulice nebo kolikrát jako to značení je dost chaotické, se mi zdá, jo. Pak, když jako se jezdíš nějak pravidelně nějakou linku nebo něco podobného, tak samozřejmě nevíš, jo. Do jaký míry je ta ulice zavřená a tak dále a tak dále.
gází, člověče, s tou oktávkou. Musí mít vyloženě radost tady těch vesnicích, jestliže tady odklání veškerou nákladní dopravu. A jakože odklánějí, protože tady je oficiálně objízdná trasa vedená. Takové tam kotěhůlkama tě to vede, jo. Si děláš srandu, ještě 6 kiláků. Tady taky rozkopáno. Před zatáčku Tatra s bagrem, není, absolutně tam není vidět. Jo, jo, on mi aspoň ukazuje, tak to je dobrý. Tak to je šikovný. Protože tady fakt bylo jako prd vidět, jo. Samá řepa, podívejte se na to. Kopce, to nikdo nechce, jo. No, zaplať pánbu, natřepu tu dolní žleb, horní žleb, dolní žleb doprava, horní žleb doleva, teď si vyber. Ne, doprava, potřebuji jako na Štemberg se, že ho zase stáče zpátky, takže Štemberg doprava. No, a zaplať pánbu, tady je ta silnice už trošku o něčem jiným, no, ale tady tudy budu muset ještě zpátky, že jo, pak když pojedu tady vlastně na Olomouc. Tady z druhé strany, jo. A tady budu odbočovat doleva. No a já bych vlastně přijel tady, že jo, přes ten most. To, že je to tady nějak prázdný. Počkej, jak je tady ten příjezd? Tak, nahlásíme. Mělo by se to skládat tady na těch rampách, jak je expedice, a oni si to prý pak převezou někam na výrobu, protože je to granulát, tak je to asi logický. Já se tady nahlásím, uvidíme, jak to tady bude vypadat, je to tady úplně prázdný. A já mám za to, že už jsem tady jednou byl, tyjo. Že už mi tady jednou skládali, nebo nakládali možná, tyjo, teďko nevím, teďko bych vám kecel. Nechám to tady, budeme se tam zeptat. Paleta vykopnutá a zase tou samou cestou se budu vracet tou samou obíškou zpátky, takže tady teď za chvilku to utrhneme doleva. A jdeme nakládat do Olomouce, nebo konkrétně do Velký Bystřice, což je kousíček za Olomoucí, nebo možná součást Olomouce. Tam nakládat nějaký kartony, dispečer mi pošle objednávku ještě do mailu tady na tu nakládku, mělo by tam být ale nějaký zdržení, je to hlášení dopředu, že by se tam mělo minimálně hodinu čekat, a teďko nevím, jestli se bude čekat hodinu na nakládku nebo hodinu potom na papíry, jestli jsou tam právě k tomu nějaký celní papíry, jestli to je zakázka třeba na Norsko nebo nevím kam, aby se to zaclívalo. Takže uvidíme, až tam přijedeme, uvidíme, co se tam bude nakládat, kolik toho bude. Tady tu firmu moc dobře znám, hodněkrát jsem tam jezdil a
Většinou se tam čekalo docela dlouho i na tu nakládku. I pak samotná ta nakládka, veškeré ty obstrukce s tím, hodně se tam i naběháte, je to takový žádná sláva. Ale tady to s váma takovým způsobem hází, že kdyby nebude připoutaný, tak sám vypadnu z toho auta. Ale tady ta vyhybačka, jak ti bude výživná. Tak já tam úplně nechci na ten kraj. Když to vypadá, že tady by to mohlo být na pohodičku. Tak vám takhle v pohodě jedu a koukám, že mi tady vyskočila plachta, tyjo. To jako není dobrý vůbec. Tak co to bylo za minel, tyjo, to nevím. Normálně mi vycvakla, tyjo. Jestli jsem ji třeba špatně nasadil na té vykládce. A to už musel bych v Prostějově, že jo. V Prostějově se naposledy plachtoval. Ale jako já to vždycky kontroluju právě, jo, ten předek, jestli mi tam ta lišta správně zacvakla, až tam kam dělá. Vypadá to v pohodě už. Je tady nově registrace takhle v kontejneru. Kolik ještě? 30 vteřin a můžeš se registrovat, tyjo. Tady vždycky běží dvouminutový interval nějaký, tyjo. Telefonní čísla zadávejte mezinárodního formátu, nebo to tady máte. V lepším jazyce? Jo, to si přeložte. Phone number, jasný. A nebo tady. Háček nad G. To jsem ještě neviděl. Tyjo. Tak jedem. Co? Tak pozor, tyjo. Vstup, český, nakládka, Evropa, povinné pole, máte-li více kódů registrace, druh vozidla, solo, typ nakládky podle druhé možnosti vozidla nebo nákladu. Z rampy asi ne. Registrační značka. Počkej. Vaše registrace nakládky čísla proběhla úspěšně. Setrvejte v dosahu registrace. Po vyvolání se dostavte do 1 minuty na přepážku. Nedostavíte-li se v časovém limitu na přepážku, zaregistrujte se znovu. Jíkrá. No, to je vše. Jo, tady je nějaký ten, tyhle. Přepážka jedna. Páška 2. Tak, byli jsme vyzváni. Ať se dostaneme na pášku číslo 2. Tak, zpátky do vozu. Tady mi vlastně přijde SMS s číslem rampy. Takže tady je toho hodně změněného. Tady změní i to zázemí. Kdy vlastně v první řadě vy se jdete zaregistrovat do kontejneru žlutýho. Po registraci vás vyzvu SMS-ko, abyste si přišli pro papíry na nakládku. Pak se tady jdete k chlapům na sklad, do kanclu, odezdáte jim ty papíry. A potom čekáte, přijde vám SMS-ka s číslem rampy. Tam si nacouváte a oni vám to tam hodí. Tak, teď mi přišla akorát zpráva, že mám najet na rampu číslo 3. Rampa číslo 3. 15.35, no, to by souhlasilo. Tamhle odjíždí akorát návěs, tam odsaď, takže teď najedu na trojku rampu.
Do toho ještě jsem dostal, zase se to trošku zamotalo s těma nakládkama, takže teď tady naložím nějakých 13 kartonů, myslím si, že by to mělo být na jedné paletě. A k tomu budu dokládat. Dneska se ještě budu přesouvat do Oder. A z Oder pak pojedu, hned vám to řeknu, já to tady akorát odvírám, protože jsem před chvilkou, je to minuta, jsem dostal tu objednávku. Z Oder pojedu nakládat, jo, on mi to ještě neposlal. Je tam nějaký Brno a... Počkej, ale... Jo, tadyhle, a Tulešice. Do Brna a do Tulešic, takže v těch Odrách je výhoda, že dělej od 6, takže já tam po té 6 hodině najedu, uvidím, jak to bude vypadat. Tam to taky není hned. A pak se přesunu do Brna, tam by měly být od 7:30, což bude v pohodě, to už než se tam dostanu, než tam naložím, tak to je na pohodu. A potom do Tulešic, tam doložím a měl bych jet do Prahy. Takže 3 nakládky zítra. No. Dneska 2, dneska 4 vykládky, 2 nakládky a zítra 3 nakládky. To je dobrá práce. Nemá tu trojku. No a čekáme. Tyhle, tady je to úplně všechno jinak, tyjo. Takže už to konečně vypadá, že bych snad mohl tady odsaď vystřelit, aktuálně máme 16:30, takže už to trvá strašně dlouho, na to, že jsem nakládal 2 palety, bylo to celkem 13 kartonů, váha, já nevím, nějakých 250 kg, tak ještě stále nemám papíry, jo. Teďko teda čekám na SMSku, až mi zase přijde na telefon, to nebyla ona, a napíšou mi tam, že je nakládka ukončena a v tu chvíli si můžu dojít do kanceláře pro papíry, jo. Dokud mi ta SMSka nepřijde, tak tam nemůžu, nevím, asi počkám ještě tak půl hodiny a jestliže se do 5 nic nestane, tak tam prostě půjdu i bez té SMSky, jo, protože to je, tady to je fakt strašný a trvá to příšerně dlouho, já nevím, jsem tady už třeba 3 hodiny, jo, zhruba. Je to prostě šílený. My máme 5 hodin a čeho je moc, to je příliš. Je navíc pěkně prší, jo. Ale SMSka mi furt nepřišla. Ale není možný, abych kvůli 13 kartonům tady byl 4 hodiny, jo. To je prostě masakr. Tak jasně, že jo. Hotovo. Jako nepochopíš, kdybych tam nepřišel, tak já si myslím, že ještě do teďka, tak tady budu čekat ještě další 2 hodiny asi na ty papíry. Samozřejmě, že už jsem měla připravený a žádná SMSka mi nepřišla. No, to jsou ty moderní systémy. Tak. Já už kopu do vrtule, protože tady to... No hele, máme 5, takže to mohlo být nějaký 3,5 hodiny zhruba. Tak nějak, 3,5 hodiny jsem tady nakládal, ty jo, ještě ty ještě neprojedu, ty vole. Tak jsem si vybral zase cestu. Tady mezi dodávkama kličkovaná. Doufám, že tady nějakou nesestřelím, doufám, že mi tady nikdo nevyletí. Vypadá to, že ne, tady odevzdáme vjezdovou ceduli, co jsem dostal na bráně. Který se mi ještě to odráží. Díky, naschle. Tak pojď, odevři to. No, už jsem nedoufal ani. Jako tady to fakt nechceš, jo. Fakt 3,5 hodiny. Kvůli 13 kartonům, tyjo, tak jako to je... si myslím masakr. Ale jako i takovýhle nakládky jsou. A já jsem věděl, že tady samozřejmě to není... Ani tak nezáleží, kolik tady toho odsaď odvážíš. Nebo přivážíš, ale...
záleží na tom, jak to tady funguje. A jelikož tady proběhlo plno změn, co se týče vybudování nějakých nových prostorů, nový elektroniky, nových systémů a dalších věcí, tak to tak nějak úplně nefunguje asi, jak by to mělo, nebo jak to plánovali mít nastavený, jo. Já se blížím k D1. Tady to je přesně takový to počasí, kterým spousty řidičů nemá rádo, protože prší, tma, špatná viditelnost, vyjetý koleje, hodně vody v kolejích. Jo, to je prostě přesně to, co já, a dovoluju si říct, že hodně z řidičů nemá rád. Ta doprava tady teď v tuhle hodinu, což máme aktuálně 5:45, je celkem enormní, protože plno Poláků, a nejen Poláků, se vrací zpět ke své domovině. A tady ten provoz je frekventovaný a navíc je tady hlášena i dopravní nehoda. Nevím přesně, na kterým to je kilometru, myslím si, že to může být nějakej 305. takhle nějak. No, já budu snížit na 321. tak doufám, že to zdržení tam není tak velký. Uvidíme, jak ta nehoda tam bude závažná a v jakým bude stavu, jestli už to třeba nebude v odstavném pruhu, protože tady o té nehodě vím a už je nějakou dobu neaktuální. No. Bude to aktuální něco kolem 3:30, 3:45, takhle nějak. Jo. Říkám, budeme mít za chvíli 5:30, takže už by to mohlo být 2, 2.5 hodiny po nehodě, takže říkám, záleží, co to bude za nehodu, jestli tam bude kamion, nebo jestli to bude nehoda pouze osobáků a jak rozsáhlá. Tak, brzdíme do kolony, která by teda neměla být dlouhá. Jo. Je hlášená na světelný ceduli 1 km, teď aktuálně 304. km a je tam hlášeno 305 až 306, teda, jo. Takže je možné, že se to trošku prodloužilo, ale uvidíme, co tady bude. Takže jsem ty za mnou dostatečně zpomalil. Já si spíš myslím, že už se to jako začíná rozjíždět, jo? Že už přece jenom by to tady nemuselo být na až tak dlouho. Ale nevidím na konec té kolony, mělo by to být až tady za tou táhlejší levotočovou zatáčkou. No, bude to asi tak nějak, jako bylo na těch cedulích, cirka ten 1 km. Ale nebude to asi ten úplný beton, samozřejmě do prostředního pruhu běž. Nedivím se tomu. Úplně nejlíp by bylo, kdyby se ty tři kamiony postavily vedle sebe do těch všech třech pruhů. S největší pravděpodobností to vypadá tak, že ta nehoda by měla být v pravém pruhu. Jo. Ale já teď do prostředního nepůjdu, já to dojedu v tom pravém až na úplný konec, co to půjde. Jo, i když vidím, že opravdu veškerá kamionová doprava tady z toho pravého jde do prostředního, takže je možný, že tady už teď něco bude v tom pravém. Ale nevidím furt nic. Zdržení tady není na desítky minut, ale opravdu jenom na minuty, cirka 2-3 minuty, jo, než jsem hodím to taky do prostředního. Už je ta nehoda v odstavném pruhu. Nechápu tady ten manévr toho dřevaře, protože ten kamion, co jede teď v pravém pruhu přede mnou, tak předjížděl před chvilkou toho dřevaře.
hned jako předjel a zařadil se ten kamion před toho dřevaře, tak ten dřevař jel do prostředního pruhu. Pak úplně nechápeš, proč tomu tak je. ...321, to je exit, kde budu teď sjíždět na Odry a tady od toho sjezdu to mám cirka nějakých 5-6 km do Oder. Už jsem tam dlouho nebyl, v Odrách bych chtěl dělat noc na benzině. Sice tam není nějak moc placu pro parkování kamionů, ale jsou tam asi 2 až 3 parkovací místa, ne teda nějak oficiálně, ale dá se tam stát. Několikrát už jsem tam dělal noc. Takže doufám, že budou volný, to uvidíme, tak ta frekvence té nákladní dopravy tam v Odrách není až moc velká, takže ta pravděpodobnost tam je, ale jsou tam zase nějaký stálí, hlavně sklopkaři, kteří tam dělají pauzu a někde tady poblíž bydlej. Takže občas to tam bývá i zasekaný, ale uvidíme, jak to tam bude vypadat dnes. Já jsem teď aktuálně zaparkoval v Odrách a máme za sebou 11-hodinovou šichtu. Kolik mám na to kilometrů, to teď aktuálně nemám spočítáno. Každopádně jízdy, když se kouknu na počítač, tak mám, nemám ode to moc, mám ode to nějakých 4 hodiny 10 minut, takže to je celkem v cajku. Hodně mi pomohlo, že jsem vlastně přijel ještě včera do Brna, takže dneska, aby jsme si udělali takový shot finální, tak bylo dvakrát Brno. Potom byl Prostějov, Štemberk, mezi tím ještě nakládka ve Vyškově a nakládka ve Velký Bystřici a přesun do Oder. No. Zítra nás čeká další pou, další nakládky tady v Odrách od 6 hodin od rána, pak by tam přibylo ještě jedno Brno a plus ještě jedna další nakládka, na kterou jsem se ani nekoukal. Každopádně jsme na úplném konci tohle videa, díky moc za pozornost, děkuji, že jste video dokoukali až sem, díky za veškerou vaši podporu, kterou dáváte tomuto kanálu, díky za veškeré vaše lajky, sdílení, odběry, komenty a já se budu těšit zase u dalšího videa. Čau, čau.